Zase ta aktivita tady a teď a uměrná. To jsem říkal vlastně u toho jídla, že vlastně je potřebný ten pohyb, protože bez toho pohybu prostě je celé... Jo. Jenom však jsou to, že po depresii, že robí normálně tak, že dvojité sledy, aby se dalo porovnat a že ozaj, že len keď tých depresívnych pacientov ako keby donutili k pohybu. Mm-hmm. Že oni mají tendenci se nehybat. Přesně tak, no. Tak. Je, z vlastní zkušenosti tomu člověku. Už se dostal efekt a veľakrát ako keby zrovnatelný s tou farmakoterapií. Mm-hmm. Víš co, já to mám taky, já jsem depresivní šíleně a jenom sedím u počítače a vím, když je nejhůř, když už jsou úplně jako vyřízený, a nechce se mi ven, je hezký, já normálně sedím u toho počítače, že vím, že musím sednout na to kolo a musím kamkoliv jet, to je úplně jedno, někde prostě po cyklostezce mezi barákama, ale aspoň hodinu jet a když se vrátím, tak je mi dobře, tak už žádnou depresi nemám, prostě fakticky to funguje. A já jsem přemýšlel, jestli to je tím, že proudí vzduch a dýchám prostě jako něco, že na tom kole... To tělo se nehýbe. Ano. Pohybu a jakmile se přestane hýbat, normálně. Ano, přesně tak. A je to opravdu to vede k tomu úplně takové letargii nakonec. No. Dobře vedené psychiatrické nemocnice mají denní režim, kde je součástí práce. A no, však my to tady taky máme na Marcovce. Procházka. Říká se tomu procházka. No. I dneska. Jo. Kdo má deštník, kdo má štěnku? No, jakože... Jsem vám zajíčila deprese, to neodlo. Jo. Ale samozřejmě jenom kdo bude chtít. Já jsem myslela, že budeme utěkat na židličku. Určitě nebudeme venku, tak jak vždycky dlouho. Když už se teda bavíme o vycházce, nebudeme muset potom to říct, tak normálně půjdeme po cestě, abyste nebyli od bahna, takže normálně tady klasicky Gubertovi a na konec té cesty, potom jsme šli dolů, tam už nebudeme, vrátíme se zpátky a převlíkneme se a půjdeme do meditáru. Mm-hmm. Ale i pro tu mysl sedět celý den, tak trošku ať se. Je to, no. Ale kdo bude chtít? Možná půjdeme sami domů. To by se nám líbilo. Mě by zajímal výzkum, kdyby jim nasadili 3D brýle a šli v těch brýlích, jako se pohybovali. Asi by to stačilo, to by mě zajímalo. To se nedělá, takový výzkum. Aby se virtuálně hýbalo jenom. To prej funguje taky. Že prostě tohle to tělo je skutečně jenom mentální, opravdu všecko je ta mysl jenom. Že když půjdeš jakoby v té virtuální realitě, tělo bude stát, tak ti to taky přejde ta deprese. Je to dokázané. No? To znamená, je to pohyb té mysli. No? Pohyb té... Někdo dělal, já nevím, sklapovačky nebo něco, ale jakože mentálně. Ano, byl jako perfektně vytrénovaný, vlastně se to nehýbalo a byl přitom super. A potom začala pes buchty. No. Nebo... No, to znamená, že to opravdu mentální to tělo, protože mentálně trénuješ a mentálně ono je vytrénovaný. Mentální buchty, já se tě vyprdnu. Pak je fyzicky vytrénovaný. Skvěla másla z marmelády. Jo. Ale udělejte je mentálně buchty na břiše, když to opravdu dělají ty lidi. Fakt, jo, jako, ne? A to je důkaz toho, že tělo je mentální, že to je jenom myšlenka. A že se musí hýbat ta mysl, vlastně ta nejsilnější myšlenka se musí pohybovat. Ale mysl. Je taky jako mentální, protože ty, když jenom nad tím přemýšlíš, tak to nefunguje. Ne, to musíš opravdu. Musíš to jakoby dělat, ano. Představovat si fakt, že jedeš. Představovat si, že jedeš, na to by ti pomohly ty 3D brýle třeba. A že zatínáš ty svaly, takže jo. Pak opravdu zatínáš. Je vlastně dokázané taky vědecky, že vlastně ty svaly se zatínají, když je tam ta představa. Ano. No všem, to mi teda víc baví se jec, projec na tom kole. Ty jsi řekla, že jsi i cítila... Já na to měla slavovku. Že jo, no? Jo. Ale ještě komentář.
Ale vlastně když jsem i takhle zhubla, že já jsem si opravdu každý večer lehla a jako představila jsem si, že jsem štíhla, takže to je nesmysl. Ale vlastně hodilo mě to vlastně do toho, že najednou jsem měla i chuť, když jsem měla chuť se hejbat, začala jsem dělat sklapovačky, začala jsem chodit na skouře. Nebyl tam jojo efekt, jakmile přestala si to představovat? Ne, tam ne, to vůbec. Tak já si. Myslím si, že je to dispenza, který uvádí výzkum, že učili skupinu studentů hrát na klavír a nechtěli byste otevřít okna. A ty, kteří to měli pouze mysli každý den trénink, tak potom se předčili ty, kteří trénovali naživo. To je hrozný vzduch, co takhle otevřít okno. Nahlas neslyšíme vůbec, někdo tam mluví? Jo, že jsem říkal jako trénink jakoby na klavír mysli, jako asi si je přijde jako by to musí být trošku trénovaný jako hudebník, ne? Nebo nějakou talentovaný člověk, že se dokáže představit ty tóny a nikdy hrát. Tak zřejmě ano, ne? No, ty znal. Pojďte si dispenza. Popisuje to ve svých knížkách. Tak určitě jsou skladatelé, kteří už se nemohli hýbat, neslyšeli, byli hlustší a tak a pořád skládali symfonie, jenom z myslí, vlastně jenom si to představovali a jeli. No, slyšeli jakože mentálně všechno. To právě, to jsou skladatelé jako už staří, že? Jasně, učili, jasně. Jako kdyby se někdo učil něco, neviděl vůbec co, tak to prostě... Jo, jasně, tak by to nešlo, prostě nevěděl by, co si má představovat. Tak je to stejné, jako kdybyste si představovali letadlem a nikdy jste neřídili letadlo, a potom byste nasedli jako pilot a... Jo. Ale no, to pokud taky by, bylo pokud jedno. Pokud by ta vesel téma, tomu dostala manuál? To je něco jiného. Že keď máš představu plus zvuk treba, tak nemusíš tam ísť prstom do toho. Ano, to já chápu. Čiže můžu se naučit. Však dneska už jsou to i ti piloti. Furt letají v představách na simulátoru. Ale i výkonoví sportovci také mají trenéři, kteří je trénují nejdřív v té mysli, že překonávají překážky a podávají lepší výkony. Ale kapku se vytrácí ten smysl života, užít si ten život. No, přesně. Sníst tu jahodu, představat si, že jsi na té jahodu. No, tak tady se říká spíš ten princip. On to není žádný rozdíl, ale vypadá to tak. No, je to stejný. Je to vlastně taky tvorby. Tohle je taky virtuální realita. Já už pokoj. Lehý. Nebylo slyšet? Jaký je rozdíl mezi... představou, že jíš jahodu. Na hlas? Že jako, že jíš jahodu, to je přece stejné, ale proč to cítíme, to cítíme víc, než tu představu třeba? Tam je třeba si uvědomit, že ta jahoda nemá žádnou chuť. Jasně, to je odpověď. Ona nemá žádnou, nic. Nemá žádnou, nic nemá vůni. No. Pouze ten aparát a je mi to škoda, že tu není bytový a už jde. Že vlastně všechno má jakoby nějaké, co vydává, ale ne vůni, jenom nějaké vlny nebo... Informace, informační jednotka, ano, mozek to vytvoří. A vlastně ty chuťové buňky, ty vlastně vytvoří vjem to tekuchy nebo vjem sluchu, že něco slyší, nebo jsou to čichu. Elektrický signály v podstatě, jsou to signály jenom do mozku jako tak, vstupy. Ano. Ale ta jahoda nic nechutná, No. Je možný, že jahoda každému chutná úplně jinak. Jasně, no tak to je jenom informace. Chuť jahody, to je informace v tom mozku, jako C354, chuť jahody. Ano, to samý, to samý. Někdy něco doma jíme a matka říká, dneska je to nějak víc hořké, to vůbec není hořké. Jo, že to zpracuje jinak. Ale ona se ptala, proč je to silnější, to ti odpovím já. Je to silnější proto, protože když je to jenom představa, tak to ten mozek jenom z paměti vygeneruje, jakoby si použije, kdežto když je to reálně, tak tam jdou ty signály z toho jazyka, z těch uší a tak, a ten mozek je víc zvyklý zpracovávat tyhle signály a převádět je na ty
formy informační, to znamená chuť jahody, než když to vytáhne jenom z té paměti vlastně a není tam ten vstupní signál. Ale kdybys tam, kdybys ho vytáhla ten mozek, dala ho do nádoby a nasimulovala zvenku elektricky ty impulzy, tak by to bylo úplně 100%, což bys pak nepoznala, jestli jsi ve skutečném světě nebo v jenom tady, jakoby, jenom je máš mozek v nádobě. Jakoby. To by se dalo udělat, to není problém. Pravděpodobně se to už i dělá. Ale myslím, že jo. No. Ale ty vláhovno všechno, i co bylo science fiction, vlastně postupem času. No a to jsme my tady, to je ono, víš? To je tady, my jsme jenom ty mozky v těch nádobách. Já nevím, nějakou science fiction knížku, vědec měl hlavu napojenou hodičky, a my jsme to tam jako něco nesmyslného. Dneska už se to taky ví, že se to dokáže vyživovat. To jsme my a je to ještě horší, dokonce tam není ten mozky. No to je jedno, tak hlavně, že to tady prožívá takhle. No. Je úplně jedno, jestli leží někde v nějaký nádobce. Neležíš ani. Už je to jenom v počítači. Dobře, je to pěkný, líbí se mi to. Jo, je to dobře nasimulované. Mohla bych zmínit tu otázku, jenom se zeptat, co říká teda Tomáš, jak říkala, ty to je jako jasné, to vnitřní jako všet, ale myslím, že i tak, no. I když vlastně to nějak nechutná, no. Dělá to všechno vlastně v tom mozku, tak proč i přesto je rozdíl, když si to představí, anebo když to jakože. No to je to kouzlo toho života. No protože tam nejdou ty signály. To je kouzlo toho příběhu, to je kouzlo toho, že můžete virtuálně s někým hovořit a když jste s ním takhle, tak jak to, že to vnímáte jinak? Protože tam jdou větší signály. Jdou tam skutečně signály do toho mozku, ty elektrický, a on je zvyklý zpracovat to podle těch signálů. Jo? Takže to jde jenom z paměti vlastně, tam ta představa. A nejsou tam vnější impulzy, kdežto tady jsou vnější impulzy. Ať už to tělo, když nějako šahneš, tak jde z té ruky ten impuls a on jakože to cítí, může si to představit, ale není to tak silný. To je jednoduchý. Tady nic není, tady neexistuje nic, jenom ten mozek vlastně to vytváří. Každý má svůj obraz, že jo? Vytváří svou obrazovku s tím obrazem tady. Každý má svou vlastní. Takže existuje jenom subjektivní prostě pocit. Žádná objektivní realita neexistuje. Marcelko, ještě jsme se nebavili o prázdnotě. A co chceš o tom slyšet? To bez slov. No? No? Co chceš o prázdnotě? Jak chutná prázdnota. Právě. Jak chutná prázdnota, tak to je úplně stejné, jak s tou jahodou. Když neskusíš, tak teoreticky víš. Všechno je prázdný. Naplněné vším. Naplněné vším, zároveň současně. Já se to samozřejmě snažím uchopit, což asi je nesmysl. A hledám, kde tam, z jakého pohledu ta prázdnota jako. To je prázdnota a nepřítomnost informací, já ti to vysvětlím vědecky. Tam není projev, ale tady v tom projevu. Ta prázdnota prostě. Cokoliv by se o tom řekl, tak to není pravda. No. Jednota, prázdnota, to všechno. Proto jsou vlastně ty meditace. A ta prázdnota spočívá v tom, že vlastně jako se nic neděje. Ne, ta prázdnota není to, co si třeba většina myslí a má představu o prázdnotě. A dokonce se děsí té prázdnoty. Protože když se řekne prázdnota, tak mnohá mysl má u toho pocit nicotnosti. Je to nepřítomnost informací. Prázdná paměťová karta. Já se ptám Marcelky. Ale ona řekne, že mám pravdu. No, takže ta prázdnota. Ten pán na pasečně se tomu říkal kaše. No, ale to byla představa. To byla ta představa. To jsou představy, ale tohle. Velice blízko toho,
čeho ty se ptáš, protože ty se ptáš trošku o jiné prázdnotě než vědomý pozorovatel, tam je taky vnímané takové to klidové, tak je to hodně blízko. Jak jsi byla na té židličce, pasečnici, tak je to hodně blízko, protože to jedině, jak je ten stav, tak je možné, ale hovořit o tom se opravdu nedá. Nedá. Ne z toho, že by nebylo na to slovo, protože to slovo to akorát zkreslí. Možná by se našly slova, určitě o tom bylo spousty napsané, ale ty slova to zkreslí. Čiže to jako je na úrovni nějakého vnímání? No, to už je blízko, protože to není pocit. Není to pocit? Není to pocit. Je to jenom vnímání? Kdyby to byl pocit, pocity se mění. Všelijak, jo, a mezi sebou to, ale to je pořád stejné. Pořád stejné. Nepřetržitě. Čili to je to samé, co, čemu říkáš ty klid? I v hlubokém spánku, ale s tím, že kdyby to tělo odešlo, tak pro to tělo už to neplatí. Mm-hmm. To je něco jiného. Mm-hmm. Protože v hlubokém spánku pořád je mozek, pořád tam, ano, takže to je pořád stejný stát, nepřetržitě. Jak v bělém stavu, snový stav tam není, takže tak i v tom hlubokém spánku. Jinak je to normálka. Čili teda to slovo prázdnota se používá tady stejně jako... Tak jako vesmír, klid. Není to taková, jak si možná... Tak možná spíš... se položí otázka, že teda, co tvá mysl, neboj se te představit, co tvá mysl si představí pod tím pojmem prázdnota, nebo můžete kdokoliv odpovědět, jo? Je to o představě, ale tam jenom možná ta mysl trošičku, co? No, já si potom představím tu iluzi v podstatě, jakože, že já si myslím, že já nevím, tady to je židlička a je to blízko, prázdný, ale je to bez myšlenky. Mm-hmm. Ano, že tam vůbec není myšlenka, že vše je pouhou iluzí. To tam vůbec není. To je bezmyšlenkovité formy. To prostě tak je. To, stejně jak ty vnímáš toto, že je to, mysl ti to zpracuje takhle, jak to je, tak takové to je. Takhle, a jinak to být nemůže, tak to je to samé, jenom v tom, že to je jinak vnímané. Živé nic? No, nepřítomnost jakýchkoliv informací je to. Ze strany, já jsem sám chtěla zpítat, lebo možno, že jak jsem vás prvýkrát stretla a teď si se mála zpítla, je, že existuješ? Musí tě někdo přesvědčit. No. No, tak to je takhle, to samé. Hej, tak takhle vycíť tu existenciu. A to vycítění té existencie, já to tak vnímám, lebo keď mi to tak som, no, naskakuje, hej, tak to je, ako keby, je to ta prázdnota, ktoré to som, ktoré je všetko. To není, že v tom je něco. Moment. Nie. Mezi tím stavem kristovství, to je to, co ty jsi řekla, ano? Je nepatrný rozdíl automatickém vnímání, že tam není nikdo, kdo vnímá, to se vnímá. Ano, nepřetržitě. Je nepatrný rozdíl, protože když to probíhalo v chaloupce, kdy první ten stav kristovství a pak vlastně to, tak při tom stavu kristovství tam běžel normálně v tom mozku prožitek, že domek neexistuje, že děti neexistují. To je to, co říkáš, to tam bylo. Ale pořád tam bylo, slzy začaly téct. Mm-hmm. To pak už ne. To, mm-hmm. to, že tam byla ještě reakce, že najednou jakoby
ten mozek, ten aparát zacítil určitý pocit samoty, že nic kromě mě, ale bylo tam mě. To tam bylo ještě vnímané. Sice velice, velice, no jak může být vnímané já, když Romek neexistuje, jo? Ale přesto to tam...